Řeknu krásné slůvko děkuji, řeknu lahodné slovo miluji, řeknu kouzelné slovo prosím, ta slůvka v hlavě stále nosím. Každé ráno, než si boty obuji, za hezký nový den poděkuji. Lásce řeknu, že ji moc miluji, se slovem prosím, pak čaruji. Lidičky pozdravím, dobrý den, na dálku zamávám rukou jen. Kamarádky ahoj nebo čauky, děláme party, jsou fajn holky. Než vstoupím, zaklepu na dveře, často jsem snímána na kameře. Když odcházím, říkám nashledanou, než projdu dveřmi a nebo branou. Od malička jsem k tomu vedena, ať jsem slušná a zdravím zejména. I když lidé těm slovům taky rozumí, často se stává, že pozdravit neumí. Nebo to bývá důvodem k ignoraci, nesnáší kritiku, netouží po legraci. Mívají své zájmy, přehlíží povinnost, ohání se výmluvami, dusí v sobě zlost. To se přihodí často a zrovna dnes, kdo krásně přivítá, je pokaždé pes.